Tak ahoj Petře. Ještě předtím, než ti předáme slovo, abys nám řekl, co dneska nám chceš sdělit, tak bychom tě rádi trošku možná poznali. Tak já bych se tě zeptala, co tak děláš jako v životě, co tvoří tvůj život, co ho naplňuje, co děláš ve volném čase. Já mám jako silný hlas, jinak ale jsem unavený. Když jste se zeptali Míši, tak ona řekne, že jsem pořád v práci, ale to vůbec není pravda. To se ptáte mě. Tak já chodím jako do práce občas, ale spíš jsem doma s Míšou, to jako většinu mého života. A když mám čas, tak studuju jednu vysokou školu teologickou. Teď jsem se začal učit jezdit na bruslích, takže se těším, že se teraz budu jezdit na bruslích. Doufám, že ne naposledy, že se nezlomím nějak. A co ještě děláme? To je tak jako většina života. A když už jsi zmínil tu práci, tak co vlastně děláš v práci? Tak dělám marketing, taková jako nudná věc asi pro většinu lidí, ale mě to celkem baví. Je to jako hrozně široký závěr, který asi není třeba jako nějak detailně vysvětlovat, ale to obchodní firma, prodáváme náhradní díly na auta a prodáváme v Česku, v Maďarsku, na Slovensku, takže to takové celkem pestré a celkem mě to baví. A když jsi teda v té práci, když děláš to, co máš dělat, nebo když třeba doma něco vaříš, pereš, tak snažíš se to dělat tak, aby to fakt za něco stálo? Děláš to tak jako dát pořádně a poctivě? Dneska jsem vařil, dneska jsem vařil asi poprvé za Lefos a dělal jsem to tak poctivě a pečlivě, protože to pak jedla Míša a to hrozně chutnalo určitě. A jinak jako samozřejmě se snažím věci dělat poctivě, pečlivě. Někdy to až má taková jako špatná vlastnost, že se snažím být zodpovědný hrozně a všechno, co slíbím, zvládnout dokonale. A někdy jsem pak z toho unavený a tak, ale pak vidím, že si to lidi hodně cení, i třeba v práci a jinde a mám z toho radost, že ty věci, které po mě třeba zůstávají, tak se za to nemusím stydět a nemusím se stydět, že jsem to dělal já třeba. Když jsi teda zmínil, že děláš rád věci pořádně a že druzí ocení, myslíš si, že se vyplatí dělat věci pořádně, i když víš, že to nikdo v životě nikdy neocení nějakým způsobem, že to vlastně nikdo nezkontroluje po tobě? Tak těžká otázka, samozřejmě, že bych měl říct, že ano, ale asi jsou v životě věci jako podstatné a nepodstatné. Mám kamaráda, který je hrozný detailista a nezvládne, když maluje místnost, tak když ví, že nějaký roh není úplně dotažený do konce a on to ví, tak on je to úplně nervózní. A třeba to mě neznervozňuje a takové věci klidně nechám tak, protože si myslím, že to není podstatná věc a na ničem to nestojí. Takže je potřeba rozlišovat věci a dělat ty věci v takové kvalitě, jaké by mají být. A i v případě, že to třeba nikdo jako neocení, nikdo nevidí, když to prostě má být v té kvalitě, tak se to snažím vždycky tak dělat. Tak my děkujeme za tvé odpovědi a teď už ti předáváme tvé slovo, co jsi dneska nachystal. Těšíme se. Tak já si vezmu tady poznámky teda. Si můžu poprosit tam někoho po prezentaci. Tak je hrozně moc věcí, jestli to tady trošku... Jestli nemůžu zlomit nohu, jak se tam ty brusle, já se to hrozně těším. Tak já mám téma, co nic nestojí, to za nic nestojí, k tomu jí směřovaly asi ty otázky některé. A i ten úvod, ten se mi hrozně líbil. Jestli dáš další slide, počkej, já to zkusím, mám tady takovou věc. Aby to můžu dělat sám. Jo, funguje to. Mám tady další slide. Měl jsem. To položím tak. Je tu někdo, kdo pozná, jako co je na té fotce za budovu? Je to v Holandsku, tak vím, že někteří tam byli letos, tak se naschval takhle ptám. Konkrétně v Amsterdamu. Hlavní nádraží, ne? Ano, Jenda si to pamatuje. Je to hlavní nádraží v Amsterdamu. A víš, Jendo, co je na té budově takové jako zajímavé hrozně? Kromě toho, že je krásná.
třeba architektura nějak... Architektura, to jsem si taky myslel, ne? Fakt, jako jo, jako architektura rozhodně je pěkná, ale to by mě nikdy nenapadlo. Jsem tam byl kdysi s průvodcem a on nám říkal, že ta budova je 120 let stará a stojí na 3 umělých ostrovech, protože jako tam bylo moře dřív asi. A v těch základech je 8687 dřevěných kůlů. Takže ta budova jakoby stojí na 8,5 tisíci prostě dřevěných kulech. A to je ta nejzajímavější věc na té budově, i když to vůbec není vidět. A protože to muselo dát hrozně moc úsilí a hrozně moc práce, aby někdo postavil budovu na moři před 120 lety. Já si to nebudu představit. Dneska Japonci to asi umí, protože tam mají všude ty umělé ostrovy, ale v Holandsku tohle to dělali před 120 lety. A já jsem si na tuhle budovu vzpomněl, protože já chci dneska trochu mluvit o věci, které naprosto nerozumím, a to je stavitelství. Já jsem ekonom, já vůbec nerozumím stavbám, ale chtěl bych mluvit o základech. Zkusím další slide, jestli se podaří. To radši nereaguje na mě. Jo, tady. Chtěl bych mluvit o kvalitních základech, protože pokud chcete postavit takovou perfektní budovu, jak v Amsterdamu, tak prostě potřebujete kvalitní základy, když to stojí na moři. Jeden můj kamarád mi nedávno říkal, že jeho brácha si koupil dům a nevím kdy, už asi před nějakou dobou. A nějak se stalo, že potřeboval ho nějak rekonstruovat, už to si nepamatuju proč, jestli se mu tam bořila nějaká stěna nebo praskala, nebo jestli měl nějaký jiný důvod. A tak v rámci té rekonstrukce musel trošku odkopat jakoby těch základů. A víte, na co přišel? Že ten dům jako nemá základy. Já to nechápu, jak jako dům nemůže mít základy. A on přišel na to, že ten dům, který od někoho koupil, neměl základy, nebo měl ho hodně špatně udělané. Že to prostě někdo úplně odflákl. A tak jsem na tím přemýšlel, když jako člověk kupuje dům, tak se dívá na stěny, na okna, na dispozici, jako na zahradu, ale jako nepůjdete se dívat na základy, že? Nevezmete si bagera a nerozkopete to kolem dokola a podíváte se, jaké má základy ten. A on prostě koupil barák, kde nebyly základy, já to nechápu, asi to vypadalo možná takhle. A víte, co udělal? Úplně šílenou věc. On ten dům postupně podkopával, zapodával tam takové železné tyče, aby to podepřel, a postupně tam ty základy jako dolíval betonem a prostě budoval. Úplně šílená práce, dělal to určitě několik měsíců a spoustu lidí mu muselo pomáhat, ale on to dělal protože ví, že bez základů ten dům nevydrží. On sice vypadá hezky nějakou dobu, on funguje nějakou dobu, ale potom prostě spadne. A tak já bych chtěl mluvit o takových kvalitních základech, ne možná o kvalitních základech domů, to je taková ilustrace, ale vůbec všeobecně o kvalitních základech. Když chceme, aby něco fungovalo, aby něco bylo dobré, tak to musí mít dobrý plán a dobrý základ v pozadí. Když jsem byl mladý, ještě nevybouřený, tak vy možná většina z vás, tak jsme se s pár kamarádama rozhodli, že půjdeme do Arménie. Víte, kde to je zhruba? To je tam někde, jak je Kavkaz, Gruzie a tak. A my jsme nikdy nebyli v takové jako daleké zemi. A tak jsme se jednou potkali a řekli jsme si, tak co v té Arménii budeme jako dělat? A tak jsme se domluvali a zjistili jsme, že je potřeba se hrozně moc připravit na takový výlet. Tak jsme plánovali, kde koupíme letenky a co tam budeme dělat a co tam nebudeme dělat a co se tam může a nemůže. A trvalo to jako hroznou dobu a ten jeden kamarád už to nevydržel a říká, hele, vyprdněme se na to plánování, prostě koupíme letenky tam do toho, nevím, Jerevanu nebo co to je, prostě vysedeme na tom letišti, uvidíme, co tam bude a co se nebude chtít, to budeme dělat. No ještě jsme ho neposlechli, protože když jsme tohle udělali, tak ta dovolená skončí ještě dřív, než začne, podle mě. Protože tam spoustu věcí, které jsme prostě nevěděli, třeba to určitě nevíte, když chcete do Arménie, nebo nevím, jestli teďka, tehdy, když chcete do Arménie, tak předtím nesmíte do Turecka. Protože když máte vízum z Turecka, tak vás nepustí do Arménie, protože se nemají rádi. Nebo se tam nedostanete přes Rusko do Gruzie. A nebo je tam taková hezká oblast, která se jmenuje Nachyčevan, a to byla válečná zóna, nikdy se to neválčilo. Tak kdybychom tam jeli a něco se stalo, tak nám nebude platit pojištění. A takové věci, které vás prostě nenapadnou.
A díky tomu, že my jsme si sedli a plánovali jsme to dopředu, tak se ta dovolená povedla. Tak to něčemu stalo, bylo to dobré. A mohli jsme si to užít. A já bych se chtěl bavit o takovém trošku plánování. Jestli to bude fungovat? Jo, to dělá opačně zase. Nebo to možná obráceně, nevím. A mám takovou otázku na vás. Máš plán pro svůj naplněný život? Plánuješ svůj život? Plánuje se stavba domu, plánuje se dovolená, plánuje se nevím co, všechno možné. V práci plánujeme spoustu projektů, ale plánujeme taky svůj vlastní život. Máme to dělat, nebo je to úplně zbytečné? Mám jednoho kamaráda, možná ho někteří znáte, on se jmenuje Robert Scholz, on je z Olomouce. A on si ve svých asi 20 letech řekl, že chce být šéfkuchař, nebo nevím, jestli šéfkuchař, chce být odborník v gastronomii, prostě v tom jídle, že on asi rád jí. A akorát měl ten háček, že on nemá žádnou školu, že on měl jenom Gimple, neměl ani vysokou školu žádnou. Ale řekl si, že má takový cíl, když to v jeho postavení bylo skoro jako nemožné, aby něco takového udělal. A tak on začal tak, že začal dělat číšníka a začal sbírat první zkušenosti. A byl v tom docela dobrý. A potom si jednou řekl, že se potřebuje naučit víc věcí, a tak zašel za jedním provozním vedoucím nějaké vyhlašené restauraci, zeptal se ho, jestli ho nevezmou na praxi. Že za to nechce žádné peníze, že chce jít tam dělat praxi. A on, jo, tak proč ne? A tak ten můj kamarád se odstěhoval někde, nevím, v jakém městě bydlel tehdy, ale odstěhoval se do Prahy, šel tam pracovat zadarmo na nějakou dobu a učil se tam. A možná lidi kolem něho si říkali, co blbneš, to z čeho budeš žít, z čeho budeš platit nájem, jako to, takhle nemůžeš jako zadarmo pracovat. Ale on to udělal, protože on věděl, že sice krátkodobě se mu to nevyplatí, ale že dlouhodobě má nějaký plán a aby ho dosáhl, tak takové věci musí udělat. A pak v životě udělal další rozhodnutí, které byly krátkodobě hrozně nesmyslné, ale dlouhodobě se hrozně vyplatily. Protože sledoval nějaký cíl a nějaký plán. Já jsem si kdysi asi v nějakých 23, 24 letech nějak jsem si řekl, že chci pracovat v církvi. Takové zvláštní přání možná pro spoustu lidí. A akorát to mělo háček, že jsem studoval ekonomiku, management a marketing a to mě taky jako bavilo a baví. A když jsem tu vysokou školu dostudoval, to je úžasný pocit, jo? Kdo to ještě jako nedostudovali, tak to je úžasný pocit. A najednou já jsem věděl, že můžu dělat, co chci. Že už nemusím chodit do školy a nemusím chodit na přednášky, nemusím nic prostě. Už jsem ink a prostě skvělý pocit, těšte se na to. Ale já jsem věděl v tu chvíli, že já můžu, když se rozhodnu, že chci být dobrým politikem, tak můžu být. Když se rozhodnu, že chci být skvělým podnikatelem, tak já můžu být. Všechno, co si vymyslíte, tak můžete být potom. A já jsem se rozhodl už předtím, než jsem měl tento skvělý pocit, že chci pracovat s církví. Teď já jsem se musel rozhodovat a říkat si, tyjo, tak do čeho budu teďka investovat svůj život. A mohl jsem pracovat v super mezinárodní firmě, kde bych se naučil spoustu věcí, měl bych spoustu peněz, ale věděl jsem, že bych neměl už tolik času, že bych nemohl bydlet na Vsetíně a že je to proti tomu, co jsem si řekl. Já jsem místo toho šel na další vysokou školu, kterou studuju do teďka, a která je trošku jiná, je to teologická škola. A začal jsem pracovat tady na Valašsku, ve valašské firmě, za valašské peníze, ale taky s valašskou pracovní dobou. Pracuji 8, 9, 10 hodin denně a jsem doma každý den prakticky a mám čas dělat ty věci ostatní. A vím, že to byl dobrý krok, i když možná v tu chvíli, kdy spoustu lidí řeklo, jo, běž radši do Prahy, do Brna, do Londýna, někam, kde můžeš budovat super kariéru. A tady je to zabité. Ale já jsem věděl, že sleduju něco mnohem většího. A to je otázka, jestli sledujete v životě něco většího, nebo jenom žijete ze dne na den. Mám jednoho kolegu a ten taky sleduje v životě něco většího. On chce být obchodní ředitel. A on už jim skoro je a za chvíli bude, protože on je fakt dobrý. A
Víte, co on proto dělá? On pracuje, jednu dobu pracoval 16 hodin denně, 7 dní v týdnu. Já to nechápu, jak to zvládl. Teďka pracuje tak 12-13, protože už nemůže asi zdravotně jít. A vypracoval se, fakt je dobrý. Ale teď nedávno jsem s ním byl a říkal mi, tyjo, já sleduju v životě nějaký cíl, já za něčím jdu, nežiju prací, ale jsem zjistil, že ten cíl, který jsem si vytyčil, nevede k naplněnému životu. Že já nemám rodinu, já nemám volný čas, já ani neumím si odpočívat a po mně nic nezůstává. Žádné hodnoty nevytvářím v životě. A já to chci zvrátit, já chci dělat něco užitečného v životě. Ten člověk zjistil, že má sice nějaký plán, ale ten plán nevede k něčemu, k nějakému štěstí, k nějaké radosti. A spoustu lidí má takové plány, možná spoustu politiků na těch, které vidět, že mají takové ambice a plány. A ty nemusí vést úplně šťastně. Správně, co to mám dál? Jo, přesně to chci říct teďka. Ale já mám pro vás radu, proto mě asi tady pozvali, abych měl nějakou radu. A protože jsem křesťan a organizátoři jsou křesťaní, tak mám biblickou radu. A já vám ji přečtu. Je to v knize Matouš. V knize Matouš, a je to taková známá věc, určitě, i když třeba neznáte Bibli, tak jste to někdy slyšeli. Říká se tomu podobenství o dvou stavitelích. A podobenství je takový vymyšlený příběh, taková povídka, nebo ne asi pohádka, ale povídka spíš. Je to kratičké. A tak každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podoben rozvážnému muži, který postavil svůj dům na skále. Tu padl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a vrhli se na ten dům, ale nepadl, neboť měl základy na skále. Ale každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude podoben muži bláznivému, který postavil svůj dům na písku. A spadl příval, přihnaly se vody, zvedla se vichřice a obořili se na ten dům a padl a jeho pád byl veliký. To je takové podobenství, povídka, kterou říká Ježíš. On ji říká na závěr svého takového kázání nebo přednášky, kterou měl, on se tomu říká kázání nahoře, i když to bylo takové kázání na louce spíš. Bylo tam hrozně moc lidí a on, nevím, jak dlouho mluvil, třeba hodinu nebo 2, různé věci mluvil a na závěr řekl tohleto. A na závěr jim řekl, pokud chcete, aby váš život byl naplněný, aby váš život stál na skále a byl pevný a k něčemu byl, tak musíte co? Poslouchali jste? Co musíte? Nebojte se. Třeba to bude blbě, co řeknete, bude trapa, zavím, ale... Žádné ty to víš. Co musíte? Tak znáš, ne? Podobenství od stavitelí. Tak co musíš dělat, abys měl dům na skále? To je písnice, to je pravda, to tam jako neříkal, ale jako to samozřejmě vyplývá o tom. Musíte činit to, co se vám říkal. Ta skála je, ano, jak je v té písnice, kterou asi neznám, nebo možná znám, třeba mi zaspíval potom Žán, ale v té písnice se zpívá, že ta skála je Bůh. A je to tak, ta skála je Bůh. O tom mluvil ty 2 hodiny předtím Ježíš. A říká, pokud chcete, aby váš život měl smysl, tak postavte svůj život na Bohu. Postavte své plány na Bohu. Postavte to, za čím směřujete v životě, na Bohu. To je ta biblická rada. Postav svůj život na skále. A skála je Bůh. Není to takový ten Bůh, který je jako nějaká energie, nebo který je ve všem, který je v téhle propisce a který prostě vám všude pomáhá. Takový ten Aladín, znáte takové. Já se potkám pořád s taky malýma, co to takhle mají. Jo, že Bůh je přece prostě ten, kdo ti furt pomáhá všechno a když nemáš kde zaparkovat a je tam volné parkovací místo, tak to ten Aladín ti ho tam udělal a posunul ty auta. Jo, a takový Bůh, o takovém Bohu já nemluvím, o takovém Bohu nemluví Bible.
Bible nemluví o Bohu, který tobě všechno dělá v životě a abys byl šťastný a radostný a všechny tvé přání plní. To ne. To je úplně obráceně. Bible a já mluvím o Bohu, který si vybral tebe, aby ty z jeho dělal šťastný. Ty jsi tady pro Boha, ne Bůh pro tebe. No to je zvláštní. A možná se o tom často jako nemluví, ale je to tak, o tom mluví Bible. Ty jsi tady pro Boha. A jenom pokud ty dáš svůj život Bohu, a řekneš, Pane Bože, já jsem tady pro tebe, tak může tvůj život být naplněný. On to zní tak jako riskantně, dát někomu svůj život. To je hodně riskantní, protože nevíte, co s ním udělá, že? Vy ho nemůžete ovládat. Vy nemůžete ovládat Boha. Ale Bible to říká, já to říkám z vlastní zkušeností, že když dáme svůj život Bohu, tak náš život bude na skále, náš život bude naplněný, nic s ním neuhne. A jak se to dělá? Ježíš tam říkal takovou super věc, na to jsem se právě ptal, že on neříká každý, kdo slyší tahle slova, nebo každý, kdo chápe tahle slova, ale říká každý, kdo činí tahle slova. Není to o tom, že budeme poslouchat kázání v neděli v kostele, nebo na internetu tady přednášky. Není to o tom, že budeme číst Bibli dokonce, ale je to o tom, že to budeme dělat. Když jsem byl v prváku na výšce, možná řeknu takovou story, jak možná někteří z vás, tak jsem si zapsal matematiku 1. Já jsem byl z obchodky, takže já jsem v životě takové derivace, integrály jako neviděl. Většina gimpláků tohle jako dělalo. A jak jsem přišel na tu přednášku, ten pán začal prostě tam něco říkat, dá psat na tabuli nějaké písmenka a já jsem končil úplně. Já jsem ho vůbec nechápal a řekl jsem si, že tohle nemá cenu, to je ztráta času. A tak jsem šel domů a už jsem tam nechodil na ty přednášky. A 14 dní před zkouškovým jsem to se snažil dohnat, protože na střední to vždycky šlo. Ale navíc se to fakt nejde, jako jo? Pokud nejste prostě genius, tak v matice to jde, v ostatních předmětech to šlo, ale v matice to fakt nejde. A neudělal jsem to samozřejmě a musel jsem to opakovat. A ten další rok jsem šel na tu přednášku, přetrpěl jsem to, pak jsem šel na cviko, tam jsem to taky přetrpěl, pak jsem si zaplatil doučování, já jsem takový hloupější asi. A tam jsem to konečně pochopil a říkal jsem si, tyjo, to je úplně jednoduché, to je pár vzorečků, tam to použiješ a to je prostě úplně easy, ne? Jak jsem to nemohl chápat. A tak jsem byl jako nadšený, jsem to pochopil, a když jsem dostal první zápočtový test, tak jsem byl zase v háji. Protože ty písmenka, ty příklady byly prostě jiné, než to, co mi vysvětloval na tom cviku, že? A já jsem to neuměl aplikovat. Já jsem to chápal, já jsem chápal ten princip, ale já jsem to neuměl vypočítat v praxi. A tak jsem zjistil, že na ten druhý zápočet musím sedět doma a hodiny to drtit a počítat všechny varianty příkladů, abych pochopil a opravdu to uměl aplikovat. A určitě podobné zažitky budete i vy, nebo máte i vy s matikou, statistikou a dalšími věcma. Ale úplně podobně je to v našem životě. A to je to téma, co nic nestojí, to za nic nestojí. Pokud jenom posloucháme, pokud jenom něco pochopíme, tak to je jednoduché, tak si to odsedět tady a pospat si, že ne, a jako v klidu. Ale když se na to někdo zeptá, že, tak jako najednou nevíte. Jo? Nebo když přijde ta situace v životě, tak vy najednou nevíte, protože jste to netrénovali. Protože jste jenom poslouchali, možná teoreticky víte, jak to udělat, ale prakticky tomu vlastně vůbec nerozumíte. Takže nestačí slyšet ani chápat, je to potřeba činit, taky divné slovo, to potřeba prostě dělat. A k tomu je potřeba další věc. Už se blížím do finále. Je to takový old school film, já vím, jako. A někdo se směje, tak ho možná zná. Víte, z jakého to filmu? The Matrix. Viděl jste i The Matrix? To je hodně old school, já vím, jako. Marty, tam se počítá mezi ty starší, že jo? To je úplně super film, jo? Je takový složitější, ale super. A v jedné scéně je tam skvěle znázorněno to, jak se jeden ten herec rozhoduje, jestli půjde do nějakého světa, kde může dělat nějaké věci a zachránit nějaké věci, a nebo do toho nepůjde.
A upřímně řečeno, kdyby do toho nešel, tak nemusí být ty další 2 díly, tak ono to museli, protože nebyly ty další 2 díly. Takže to je jasné, ale v našem životě to tak jako nemusí být jasné. My máme každý rozhodnutí. To rozhodnutí bylo, že on si buď vzal tu modrou, anebo tu červenou pilulku. A když si vzal modrou, tak jde dál, když červenou, tak se probudí doma a on ničím neví, nic se nestalo. A je to nebo to bylo naopak? Já myslím, že červená je stop, ne? Tak jsem si to jako zapamatoval. Ale ty jsi starší, ty jsi to viděl víckrát. Nebo kdo to říkal? Jo, že já že sorry. Červená jako vedla do toho. Jo, červená vedla, tak jsem mluvil, tak červená si vedla do toho a modrá zůstala, ale asi princip je stejný. A tak je to na každém z nás se rozhodnout, jestli chceme dát tu námahu a kopat ty základy na skale. A nebo jestli se na to vykašleme a postavíme ten náš život na písku, necháme to plynout, jak jde čas, jak se to vyvrbí, je to jednodušší. A možná to často je zábavné z začátku, ale nekončí to dobře. Jenom je tam, protože tu mám čas. Ježíš předtím, než říká to podobenství těch 2 stavitelích, tak tam taky říká takovou jednu věc, že široká je cesta, která vede do záhuby, ale úzká je brána a úzká je cesta, která vede k věčnému a naplněnému životu. A to je to rozhodnutí. Buď půjdeme po té cestě, takové to mainstreamové, víte, co znamená slovo mainstream, to, co dělá většina lidí, že prostě budu žít ten život tak, abych si ho užil každý den. A taková cesta je zábavná z začátku a zdá se fajn, ale nekončí dobře. A nebo půjdeme po té úzké cestě a těsné bráně, to znamená, že asi třeba někteří musí zhubnout, aby tam vešli, a to vyžaduje velké úsilí. A půjde po té cestě klikaté, která vede do kopce určitě z začátku a pak zase prudce z kopce. A není to pohodlné, ale vede to k naplněnému životu a to je ta cesta s Bohem. A tak já si přeju, abyste tohle rozhodnutí zvážili, abyste to přehodnotili. Jestli jste v životě neudělali ty rozhodnutí jít opravdu s Bohem, tak ho určitě udělejte. Já jsem ho ve svém životě udělal. Bůh je živá bytost, je to osobnost, když není vidět. A pokud se k němu budete modlit, pokud mu to řeknete, Pane Bože, chci žít s tebou, vím, že ty mi můžeš dát naplněný a věčný život. A chci jít po té úzké cestě, když to nebude jednoduché, tak on to udělá. Další věc, kterou tam Ježíš říká, je, že kdo hledá, ten nalezá. A kdo prosí, toho nevyžene ven. A já jsem to poznal, jsem to Pán Bohu kdysi řekl, opravdu v tu chvíli jsem věděl, že on je vedle mě. A věděl jsem to, ale už to dosvědčit, že opravdu s ním žiju a mám s ním vztah. A věřím, že spoustu z vás to rozhodnutí v životě udělalo a vybralo si tu úzkou cestu. A další slide, jo, tady. A to je takový začátek. To je začátek té stavby, že se rozhodnete, že budete kopat ty základy na skále. A to se dělá s bíječkou, že do skála je pevná a je to hrozná morda. Jestli jste někdy pracovali se zbíječkou chlapí, tak víte, holky, co jste nepracovali, vy nevíte, ale je to morda. A i holky musí stavit základy do svého života. Takže je to i pro holky. Ale je to začátek. Začátek kopání. Další věc je život. Je ten život, co následuje. Ty kroky po té úzké cestě. Jedna věc je protáhnout se tou úzkou bránou a další věc je jít po té cestě. Další věc je dotáhnout ty rozhodnutí do konce. A každý z vás máte různé rozhodnutí, které jste udělali v životě, ale nedokázali jste dotáhnout do konce. Já jsem třeba poslední dobou věděl, že jsem hrozně dlouho nedržel půst. Já jsem to říkal asi minulý týden na klubáči, tak oni mě se zkontrolujou. Já jsem se totiž rozhodl, že budu držet půst. A já jsem ho nedržel protože to je pro mě hrozně těžké. Já jsem si myslel, že jsem takový specifický v tom, že jsem závislý na jídle. Jako fakt, když nejím třeba půl dne, tak jsem hrozně nervózní
třeba se mi ruky, nemůžu přemýšlet, nemůžu pracovat. A tak jsem si říkal, že jsem závislý na jídle, já musím jíst a nemůžu držet půst. Pak mi někdo řekl, že to jako mají ostatní lidi, že to nejsem jenom já. A tak já jsem si ale řekl, že to je pro mě hrozně těžké takhle jako ze dne na den začít držet půst. Tak jsem si udělal plán a řekl jsem si, tak každou středu budu držet půst. Ale jednu středu vynechám jedno jídlo, druhou středu vynechám zase jenom to jedno jídlo, aby jako to nebylo tak najednou. Třetí středu vynechám 2 jídla, čtvrtou středu zase ty 2 jídla, že? A tak jsem si to rozplánoval a podle mého plánu za měsíc a půl, nebo tak nějak bych měl jako držet fakt celý ten půst. A teď byla ta druhá středa, jo, a nevím, jestli jsem, a jo, to jsem ještě držel plán, tak uvidíme, ta další bude kritická. Ale to, že se rozhodnu, neznamená, že to udělám. Já jsem si to musel naplánovat, já jsem si to dokonce musel dát do kalendáře, abych věděl, že ve středu držím půst. Protože jinak bych to rozhodnutí nedokázal dotáhnout do konce. A teď mám takovou poslední otázku na vás, na kterou nemusíte hlasitě odpovídat. Je to taková otázka na zamýšlení. Poprosím potom hudebníky, jestli by chvíli hráli za chvilku. A to je, abyste přemýšleli, jestli je nějaká otázka nebo nějaké rozhodnutí, které je od Pána Boha, které máte udělat, které jste třeba i udělali, ale nedotáhli jste to do konce. Zkuste teďka chvíli nad tím přemýšlet, co vás napadne, jaká věc. Může to být to, že máte říct nějakému spolužákovi o Bohu. Může to být to, že máte mít každý den stišení s Pánem Bohem. To je taky hodně těžká věc. Může to být to, že máte více znát Biblii. A to není ze dne na den. K tomu je potřeba nějaký plán. Může to být to, že máte odevzdat svůj život Bohu. Třeba to víte, že je to ten krok, který musíte udělat. A víte to dlouho. Ale pořád nějak jako nedokážete udělat. Co je to rozhodnutí, které máte v životě udělat? A pokud máte to rozhodnutí, pokud víte, pokud vás to napadlo, tak zkuste jít ještě dál. Zkuste si říct konkrétní kroky, jak to rozhodnutí dotáhnete do konce. Pokud to vaše rozhodnutí je, že máte někomu říct o Bohu, tak zkuste si říct, tak jak mu můžu říct o Bohu? Kdy s tím spolužákem bývám? Kam ho můžu pozvat? Kam ho můžu pozvat třeba příští týden? Já jsem si jednou dal takové rozhodnutí, že chci více lidem říkat o Bohu. A zjistil jsem, že mám asi 15 takových nevěřících kámošů, se kterými někdy bývám. A já jsem si musel vybrat 2 z nich jenom, se kterými fakt budu bývat pravidelně. Protože jinak by na to neměl čas. A musel jsem si to naplánovat a musím si to plánovat ten čas. Tak zkuste takhle přemýšlet. Co jsou ty rozhodnutí, které máte udělat a jak ty rozhodnutí konkrétně třeba dotáhnete do konce, i třeba příští týden. Tak skupina bude chvilku hrát a potom si začne zpívat a to je vše.